už se rozplatil, že ta čeli tak jde celá hodina. Volby ještě nejsou, předvolební zvlášť nemáme.
Předvolební guláš není, volby jsou až za 14 dní. Rozejděte se domů. My tady máme zasedání velké, máme tady, projednáváme rozpočet a vy nás rušíte. Máte podělanou práci na polích, vinice pozbírány, vymláceno. Tak co chcete, chaso? Pane starosto, to je úplně jinak. My, jako loňští stárci a zástupci celé jižovské chasy, jsme vás přišli požádat o povolení letošních jižovských hodů. Podívejte se, vína máme dost, slivovice taky, holky jsou vystrojené, to nám to rychle povolte, ať můžeme vyrazit. No, tak to já nevím, já to sám nepovolím, já se půjdu poradit teda. Radní tady zasedáme, takže se poradíme a doufám teda, když tak slibujete, že máte všeho výdostatek, tak si myslím, že by nebyl problém. Takže chviličku. Po rozhodování, hlasování jsme se teda rozhodli, že ještě budeme váhat chviličku, protože my po vás taky budeme něco chtít. Hlavně, abyste se nám nepobili, nepobluli. A, ale aby mládenci se věnovali děvčatům, aby jsme se trošku rozmnožili a měli více obyvatel a do školy dostatek žáků. A musíme dodržet nějaké artikule, takže pan radní vám přečte artikule, které budeme chtít, abyste dodrželi. Na vědomost se dává, protože se všetci dožívali hodů, svolali nám pán starosta na Fryško obecní sezení. Pán starosta a všetci radní naše dědiny napsali včera večer tyto hodové zákony pro chasu a všechny hodaře domácí a přespolní. Každý, kdo se chce na těchto hodách ukázat, musí předpisy dodržovat. Každý člověk mladý, alebo starý, domácí, alebo přespolní, musí být dobře oblečený. Pán starosta nechce nikoho vidět v roztrhaných gaťách, nebo zamatané košuli, nebo ze špinů v ušách. Žádný se nesmí dát do beču, kdyby dostal nekeru po hubě, protože nepije. Takovým se vrazí hlava do putýnky s vínem a nevytáhne ju, dokud to nevyslope. Kdo by o týchto horách zpíval inší pěsničku než hodovou a o víně, tož se zavře z nejškarečí babu z dědiny do obecního chlívka a tam bude držený o chlebě a vodě tak dlouho, až se naučí zpívat aj ožralsky. Nikdo nesmí zbůdarma šantročí strůňkem. Kdo by se přichytil, že si ho leje za košilu, nebo rozlívá po zemi, nebo si v něm umývá pazury, ten se uváže ke slupu, dá se před něho tuplák s vínem a bude tam tak dlouho, až bude mít oči vyvalené. Kdo by byl přes míru natrunčený, nesmí vybřeskovat ani v hospodě, ani v baráku. Na to je dost placů na pastvisku, nebo za hůrnama, anebo ve starým potoku. Slobodným se přísně zakazuje mňačka děvčiska po kůtkách. Na to je čas pohodek v žůdře, každý ať si hledí muziky a verbování. Naporučá se starým mládencům, aby každý kůsek tancovali a pohodek si hleděli oženit. Protože jiná česní nadělá po bočáku chovů tam, bez tak nejsou na nic. Slobodný děvčiska se nesmí ucůrat po venku, ani věšat chlapom za krk. Pán starosta nechcou mě vidět žádný peklo. Ať si pamatuju, že nosa utíráš nuptychlem a ne rukávem od jubky, jak to dělají v RTPách. Žádný ženáč, alebo aj vdaná roba nesmí ulézt do zabraného území mladým ani mladý špehovat. Cizí osoby savarují všelijakého mudrování alebo lezení do soula. Mohli by chodit po doktorách a ještě nějaký opletačky s úřadama. Všetkým občanům se nařizuje, aby se o svoje hosté, hodovníky dobře starali a cpali do nich jenom stehínka. Však jsou hodé jenom jednou do roka. Kdyby se začala chasa žůrat mezi sebou, to se každý uklidí, aby
si nenesl hlavu do šátku, podpažů a střeva mě kůvce. Kdyby týchto nařízení nedbal, lebo sa proti ním casnoval, s tým sa zatraceně zatočí. Tyto paragrafy myslí pán starosta všetcí Véboří a já. Kdo by si chtěl jít stěžovat, tož až za 14 dní pohode, jestli už bude pán starosta zdravý. Zákony nejsou nikým podepsaný, protože už jsme všetci s panem starostou na spodku leželi pod stolem. Takže já myslím, že jste slyšeli ty naše artikule všechny, že je budeme dodržovat. A já bych ještě, než prohlásíme hody opravdu za povolené, chtěl přivítat jak domácí, tak přespolní, Krojované, mladé i starší a samozřejmě i kapelu Skoroňáky. A tož chaso, hody máte povolený, tož enom ať jsou hodně veselí. Thank you.
Thank you.
Tluču, tluču, otevřete. Nechal jsem klobůček u děvčete. Tluču, tluču, otevřete. Nechal jsem klobůček u děvčete. Děvče spalo, já taky spal, někdo mě klobůček z hlavěnky vzal. Děvče spalo, já taky spal, někdo mě klobůček z hlavěnky vzal. Starečko, pan tlama modrýma, však já je rozvážu slovama dobrýma, však já je rozvážu slovama dobrýma. Slova má dobrý.
dož mi, jestli se sejdeme od dneška do roka. Kdož ví, jestli se sejdeme od dneška do roka. Kdož ví, jestli se sejdeme od dneška za měsíc. Ajpa.
říkám lepšího teď. Vůbec, vůbec nám neposlouchej. Dívej se doleva, to bude stačit. Takže se dívej, přece mi to uděláš vidět. No i když. Nechal jsem klobouček u děvčete. Děvče spalo, já taky spal. Někdo mě klobůček z hlavěnky vzal. Děvče spalo, já taky spal. Někdo mě klobůček z hlavěnky vzal. Thank you.
starečku, však já ti nekážu, však já ti dverečka pantlama zavážu. Však já ti dverečka pantlama zavážu. Zaváže starečko pantlama modrý má. Zaváže starečko pantlama modrý má. Však já je rozvážu slovama dobrýma. Však já je rozvážu slovama dobrýma. Yeah.
tak, holci, to je ono. Zamáčnemu, rozmáčnemu.
A ten klobuk jenom...